Končí tady Marek z Osaky, dneska jsme na Anime Festu a projdeme si Ačko. Máme tady prodej doplňků. Trička a fotokoutek. No, stojí stej fronta. Máme tady mini sámošku, jako úplně všude. Ochutnávka borůvkových moči. Infostánek, cosplayeři, focení. Tady gejši kupujou tajaky. Ochutnejte hmyz, užijte si zábavu s přichutí. Tak jo. Slaninový, co je dobrý. Ramen mě zachrání. Artistel. Anča, mám což na čebě. Tam cosplayery. Tak se vás vyjou. Všichni mají přívěšky a piny a obrázky. A šáky. Ocázky 700, uši taky, všichni se znajou, všichni dělají cosplay. Všichni mají obrázky a uši, a přívěšky a nálepky a obrázky. Pocit, že můžeme něco přispět. Tak je vlastně ten koncept japonskosti digitálních her. To znamená exotické. Takže málo by to jde už směrem k té samotné detailu. Ta západní věda zase... Fotokoutky. Tak to byla Ačko.